největší zloun. Z města Loun, dámy a pánové, s číslem 2, Andrea Kaplanová. Těším se na vás na afterparty. Klára Forheimová a zdravíme Brno! Dnes večer spolu objevíme kouzlo magie. Julie Hojdyšová, Frýdek Místek! Dneska to tu roztančím Karolína Budka z Prahy! Báseň napsala a věnuje vám Andrea Kubínová, také z Prahy. A do třetice z Prahy zdravím všechny moje děti ze školky, Natálie Kovářová. Dnes mě uvidíte jak nohama na zemi, tak nohama vzhůru. Jana Šprtelová z Bruntálu. Já vám zahraji na tohle piano a k tomu zaspívám. Pavlína Jagrová, Pardubice. Děkujeme za bouřlivý úvod hodný finálového večera Národní soutěže krásy Miss České republiky a pojďme si říct, přátelé, že před pár lety tady v hudebním divadle Apollo se předávaly ceny českého slavíka. A podívejte se na ten dekor. Honosnost, která jen podtrhuje ženskou krásu, kvůli které tu dnes vlastně jsme. A nejsme tady jenom kvůli ženské kráse, ale i kvůli projektu Počítače dětem, aby jsme mohli pomáhat dětem a aby jsme dali počítačům druhou šanci. My se samozřejmě k tomuto projektu ještě vrátíme během dnešního večera, ale teď si pojďme představit první medailunky a také volné disciplíny našich finalistek. Jmenuji se Andrea Kaplanová, je mi 19 let a pocházím z malé vesničky Blšany u Loun. Mezi mé záliby patří modeling a cestování. Mezi mé největší úspěchy patří natáčení do Marvelu za kanadskou herečku Bodhi Dublerku. Myslím si, že každého zaujme srdcem na dlaní. Někdy je trošku flegmatická, hlavně co se týče, když potřebujeme být honem rychle někde. Vždycky se čeká na Andrejku. Vždycky. Mezi mé tři nejlepší vlastnosti patří cílevědomost, laskavost a ochota vždy pomoci. A naopak mezi mé nejhorší vlastnosti patří tvrdohlavost, nepozornost a nedočkavost. Do projektu Počítače dětem jsem se zapojila velice aktivně. Předala jsem počítače více jak 5 rodinám a jedna z nich byla také ukrajinská, která v důsledku války přišla o své bydlení. A jsem velice ráda, že jsem jim mohla předat počítače, protože to udělalo radost mě a také jim. Takže Andrejko, užij si to a jdi si za svým snem. S úsměvem a se srdcem na dlaní. Držíme ti palce, jsme tu pro tebe. Ahoj. Ahoj. Mé jméno je Klára Porhemová, je mi 18 let, pocházím z Brna a studuji umělecké gymnázium se zaměřením fotografie a grafického designu. Mezi mé záliby patří trénování mého pejska a 7 let jsem hrála florbal za Bulldogs Brno.
Klára od malička hodně sportovala, běhala a první sport byla gymnastika. Potom dělala hodně atletiku. Postupně se to vyvíjelo tak, že si našla sport, hrála volejbal a v jednu chvíli se musela rozhodnout, jestli se více bude věnovat volejbalu nebo florbalu. Volila si florbal, toto jí sedělo. Sedělí tam ten tým, takže hrála za Bulldogy, za juniorky. Mezi mé tři pozitivní vlastnosti patří moje organizační schopnost, to, že jsem společenská a technicky zručná. Není problém pro mě přivrtat poličku nebo smontovat skřínku. A mezi mé tři negativní vlastnosti patří to, že jsem nepořádná, někdy přecitlivělá a mám tendenci organizovat lidi. K charitě mám velmi kladný vztah. Do projektu Počítači dětem jsem se zapojila darováním počítačů do dětského domova. Klárko, jsme moc hrdí na to, co jsi za poslední půl rok dokázala. Bojuj, věříme, že uspěješ a budeme za tebou vždycky stát. Klary, máme tě moc rádi. Bojuj. Pojďme si také představit mé kolegy, moderátory. Vedle mě už stojí sympaťák, herec a také moderátor Michal Šeda. No a samozřejmě nesmím zapomenout také na Simonu Šimkovou, kterou můžete znát z obrazovek televize Nova. Jdeme za ní, protože ona už je támen u režie. Je to tak, já jsem právě teď na místě, odkud to dnes celé vzniká. V takovém srdci dnešního finále Miss České republiky a po mé pravici je už šéf technické produkce Jakub Kněžínek. Jakube, kolik práce a hlavně kolik hodin stálo vytvořit tady to všechno nádherné? Tak dobrý večer. Tak připravit takovouhle akci je samozřejmě velmi náročné. De facto v posledních 4 týdnech s ředitelkou soutěže Nikolou Kokijovou jsme toho moc nenaspali, jeli jsme ve dne v noci, ale já si myslím, že se ta práce vyplatila. Vypadá to tady krásně, doufám, že si dnešní večer užijete. Užijte si show, hezký večer. Tak děkujeme a pojďme si tedy již zmiňovanou vítězku Miss České republiky pro rok 2019 a dámy a pánové, aktuálně čerstvě ředitelku soutěže Miss České republiky Nikolu Kokijovou přivítat mezi námi. Ahoj Nikolko. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Je mi velkou ctí, že mezi vámi mohu přivítat tak významné hosty, kteří přijali pozvání na náš finálový večer. Již nyní mohu prozradit, že celá top osmička superfinalistek na sobě přes celý půl rok usilovně pracovali natolik, že dnes se vám představí inteligentní, vzdělané a talentované dámy a já jsem na ně nesmírně hrdá a je mi jasné, že i vy. Užijte si tento krásný večer a já se na vás budu těšit na afterparty. Děkuji. Dámy a pánové, Nikola Kokijová, děkujeme. No a Tomáši, my jsme tady změnili počítače dětem a mě by zajímalo, co ty a starší technika, počítače, tablety. Takhle, musím říct, že rozhodně nevyhazuju, ale doma je skladuju a to si myslím, že není dobře, ale právě dnešním dnem jsem přišel na to, že vlastně nemusím skladovat ani vyhazovat, ale měl bych je věnovat právě tomuto skvělému projektu, tedy počítače dětem. Ano, dneska je svět o udržitelnosti a je potřeba si říct, že je potřeba dávat šanci, druhou šanci věcem, jako třeba počítače dětem, anebo šaty od Maky.
Je to tak, už za malou chvíli nás čeká vůbec první módní přehlídka dnešního večera, která vznikla pod taktovkou české módní návrhářky Maky ve spolupráci se stylistkou Katarínou Kadlecovou. Obě dámy společně vytvořily kolekci s názvem Druhá šance. My už za chvíli uvidíme naše finalistky, které se vám ukáží v choreografii Veroniky Zítkové ve spolupráci se solisty baletu Národního divadla v Praze Frančeskem Skarpátem a Vanim Rotolem. A na piano vám zahraje Ondřej Valenta. Jmenuji se Julie Hojdyšová, je mi 22 let a žiji ve Frýdku Místku. Jsem bakalářem s červeným diplomem na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně v oboru marketingové komunikace. Současně jsem studentkou anglického a ruského jazyka na Univerzitě Karlově. Moc ráda cestuji a díky modelingu jsem v 16 letech začala pracovně létat do zahraničí, konkrétně Asii a na Tajvan. Také jsem několik let jezdila na kouzelnické tábory s Pavlem Kožíškem a byla nejmladší členkou Unie moravských kouzelníků. Tak ona od malička měla vztah k té modě, protože já jsem vlastně od mládí jako taky trošku jakoby fušovala do nějakého takového fashion průmyslu. První svoji korunku vyhrála, když bylo 8, tak to bylo v Ostravě, nějaké Miss Minimis v té modě a k tomu fashionu vždycky měla jakoby hodně blízko. Vždycky jsme se dívali na soutěže krásy Miss České republiky a ona od prakticky mála snila o tom, že se prostě jakoby taky jednou té národní soutěže krásy prostě Miss České republiky zúčastní. Takže je to takový splněný sen. Řekla. Od semifinálového kola aktivně propaguji a podporuji projekt Počítače dětem na svých sociálních sítích i v okolí mého bydliště. Díky tomu se mi podařilo sehnat výpočetní techniku a také darovat a předat počítače potřebným rodinám. Myslím si, že je zvláště v dnešní době důležité mít velké a laskavé srdce a pomáhat rodinám a lidem, kteří to opravdu potřebují. Milá Julinko, přeji ti
aby se dostala do finále, získala ten nejvyšší titul, který by si spřela a který si strašně moc zaslouží. Budu ti držet strašně pěstí. A ti za celou naší rodinu chci popřát hodně štěstí a odhodlání. Zlato, držím pěsti, miluju tě a prostě myslím na tebe, já jsem s tebou pořád. Jmenuji se Karolína Budka, je mi 17 let a studuji na bilingvní gymnáziu v Praze. Mluvím 5 jazyky a mimo studium se věnuji modelingu, zpěvu, hře na klavír a tanci. Momentálně taky přispívám svou pomocí Ukrajině, která je zasažená válkou. U Káji je tohle dlouhodobá záležitost, už od malička se věnovala fotomodelingu a modelingu, takže s jejím dospíváním vlastně dospěly i její schopnosti v tomhletom oboru a myslím si, že i proto má šanci uspět této soutěži. Mezi mé nejlepší vlastnosti patří pečlivost, zodpovědnost a snaživost. Naopak mezi mé nejhorší vlastnosti patří netrpělivost, nerozhodnost a to, že až moc přemýšlím. Do projektu Počítače dětem jsem se již aktivně zapojila. A to předáním počítačů spolu s IT technikou více jak třem rodinám a do dětského domova. Obzvláště jsem se zaměřila na rodiny, které k nám přijeli z Ukrajiny důsledkem války. Tak Kájo, já ti moc držím palce, aby si došla v soutěži tam, kam si přeješ a aby si z toho měla co nejvíc pro svůj rozvoj a pro svůj budoucí život. A jsem na to moc pyšná. Že Miss České republiky byly darovány následující ceny.
Korunka a šperky českého výrobce JSB Bijou v hodnotě 280 tisíc korun. Voucher na oblečení z butiku Milano Fashion by Jasmína v celkové hodnotě 21 tisíc korun. Kabelka značky Pinko v hodnotě 12 tisíc korun. Obuv společnosti Deichmann, největšího evropského prodejce obuvy, v hodnotě 60 tisíc korun. Maki aneb tak trochu jiná švadlenka věnovala voucher na zakázkové šití v hodnotě 30 tisíc korun. Produkty k péči o pokožku a teplákové soupravy v celkové hodnotě 60 tisíc korun darovala slovenská prémiová značka kosmetiky Alapala. Za Aurum Clinic estetické služby od doktorky Ivany Němečkové v hodnotě 40 tisíc korun. Vlasová kosmetika od Brazil Keratin v hodnotě 100 tisíc korun. Plavky, sportovní komplety a vouchery na produkty v hodnotě 200 tisíc korun od firmy CF Brazil. Produkty vinařství Pavlovým v hodnotě 50 tisíc korun. Pitný režim pramenité vody Aquila na jeden rok. Minerální šperky od JK3 Bijou v hodnotě 50 tisíc korun. Wellness pobyty v Infinite Wellness hotelu Sen v hodnotě 27 tisíc korun. Týdenní pobyt v Roubence Václav v hodnotě 50 tisíc korun od společnosti Apreberg. Týdenní jazykový pobyt v zahraničí od společnosti Erasmus v hodnotě 240 tisíc korun. Neformální italská restaurace Vapiano věnovala voucher na pokrmy v hodnotě 9 tisíc korun. Produkty a voucher na služby v hodnotě 50 tisíc korun od Starbucks Česká republika a postup na světovou soutěž krásy. Celková hodnota cen přesáhla částku 1,5 milionu. Děkujeme. Čestné místo v porotě Miss České republiky 2022 přijali Miss České republiky 2019 a ředitelka soutěže Nikola Kokijová, jednatel a generální ředitel televize Nova Jan Vlček, marketingový ředitel skupiny Média Bohemia Petr Uchytil, emeritní rektor Univerzity Karlovy profesor Tomáš Zima, generální ředitel vládní agentury CzechTrade Radomil Doležel, za společnost Ernst & Young Ondřej Hartmann, senátorka a pražská radní Hana Kordová Marvanová, za Trofono majitel Jaroslav Kozár, starostka Prahy 2 Alexandra Ugenia, za Pavlovým generální ředitel Radim Heča, za Rohlík CZ Tomáš Čupr Ernst & Young podnikatel roku, producent Czech Fashion Weeku Jiří Morštat, jednatelka šperkařské firmy JSB Bijou Jitka Baláková, starosta Prahy 11 Jiří Dohnal, za AD Group generální ředitel Radoslav Kobza, ředitel mediální skupiny A11 Aleš Zavoral, herec a moderátor Fajn Rádia Vašek Matějovský, majitelka Aurum Clinic doktorka Ivana Němečková, fotograf Jakub Ludvík, Miss České republiky 2021 a dobrovolnice projektu Počítače dětem Helena Čermáková, generální ředitel Mironetu a zakladatel projektu Počítače dětem Robert Novotný. Všem porotcům děkujeme. Jmenuji se Andrea Kubínová, je mi 26 let a pocházím z Prahy. Vystudovala jsem vysokou školu zaměřenou na podnikání a administrativu. Nyní se věnuji marketingu a zároveň jsem se našla ve webdesignu. Miluji cestování, sport, vaření a čas strávený s přáteli a rodinou. První jako vzpomínka, kterou se jako vybavím, nebo kterou máme společnou, že já jsem jako vášnivý fotograf a fotil jsem loni v Rakousku Mléčnou dráhu u takového jezera asi o půlnoci. A tak já si vždycky vybavím, jak tam Aja ležela jako v tom spacáku a jako popíjela to vínko a čekala na mě asi 3 hodiny, jako než jako já si dofotím tu Mléčnou dráhu. Tak to je vždycky jako první věc, jako na kterou si vzpomenu, a právě to souvisí s tím, jak je jako starostlivá a obětavá a tak. Myslím si o sobě, že jsem přátelská, empatická a umím rozdávat radost. Naopak mezi mé nejhorší vlastnosti patří nedochvilnost, chaotičnost a netrpělivost, protože chci mít vše nejlépe hned. V rámci charitativního projektu Počítače dětem jsem se rozhodla předat počítače do dětského domova, ze kterého putovali dále 2 holčičkám, které se z něho osamostatnily. S dětským domovem jsem stále v kontaktu a v budoucnu jim plánuji předat další počítače. Pevně věřím, že projekt Počítače dětem již usnadnil přístup ke vzdělání mnoha dětem. Andrejko, běž do toho, zvládneš to. Věříme ti, máš prostě na to. Andrejko, moc tě miluju a vítězkou si pro mě byla ještě než jsi přihlásila.
Rubínová, krása. Něžná, vznešená a smyslná. Taková se již v srdci zrodila. Mýtů a bájí o ní je, dodnes však ani básník ji nechápe. Proč jen je tak nepochopená? Jak by mohla být i slovy vyjádřená? Mnohdy ani slova nejsou dost, proto mlčeti je příhodné, nechť ta její dokonalost, ta, ať nad všechny hvězdy vysvitne. Šťastlivec je ten, kdo ji chytí, proto její dokonalost chtěl bych ji až na dosmrti míti. Zdá se nám věčná, leč tichými kroky se pomývost blíží a v cíli čeká potmě opuštěná, zatímco lidská dychtivost její duši tíží. Když tak mizí, k čemu slouží? Proč po ní pak každý touží? Svým laskavým pohledem tělo hladí a líbezným hláskem mysl svádí. Krása existuje všude kolem nás a zároveň je v každém z vás. Tuto báseň jsem složila speciálně pro Miss České republiky a pro vás. Jmenuji se Natálie Kovářová, je mi 21 let a pocházím z Prahy. Vystudovala jsem střední odbornou školu s oborem sociální činnost. Momentálně pracuji v česko-anglické soukromé školce, kde se starám o děti a vymýšlím pro ně každodenní program. Aktivně se také věnuji tanci, street dance a hiphopu a zároveň připravuji děti na taneční soutěže. Tak Natálka vlastně studovala střední školu se zaměřením na sociální péči, kde vlastně v rámci studia si prošla praxí jak ve školce, tak i v domově důchodců. Práci ve školce vlastně došla tím, ona byla zvyklá na děti už z těch tréninků, kde vlastně trénovala už od svých 16-17 let a prostě jí to nějakým způsobem lákalo. Mezi mé tři negativní vlastnosti patří, že jsem netrpělivá, hektická a občas také hysterická jako každá žena. A myslím si, že mezi mé tři nejlepší vlastnosti patří, že jsem kreativní, cílevědomá a také komunikativní. Do charitativního projektu Počítače dětem jsem zapojená tím, že scháním starší IT techniku, kterou následně zavážím do instalačního centra. Daruju také počítače do dětských domovů a rodinám. Momentálně jsem se zaměřila na maminky samoživitelky, který aktivně podporuji. Tak Natálko, drž se a dej do toho co nejvíc a myslíme na tebe, koukáme na tebe, fandíme ti. Držíme palce celá rodina. Simonko, my spolu již tradičně moderujeme a organizujeme Miss České republiky, ale ty jsi letos získala ještě jednu novou funkci. Je to tak, jsi pozorný, Michale. Národní soutěž krásy historicky poprvé vytvořila reality show. A to nejen tak ledajakou, ale rovnou z největší módní události v České republice, a to z Czech Fashion Weeku. To, co se dělo na mole největší módní události, jste mohli vidět v rámci živých přenosů, nebo jste třeba byli na místě, ale to, co se dělo přímo v době módní přehlídky v backstage, nebo co bylo přímo bezprostředně před módní přehlídkou a jak probíhaly nácviky, tak to můžete právě vidět už teď na YouTube Miss České republiky v této reality show. Já jsem se podílela na scénáři, takže si myslím, že to bude stát za to.
Dámy a pánové, a teď už módní show Šárky Ordošové.
Tak a dámy a pánové, pojďme rovnou přejít k vyhlášení prvního vedlejšího titulu, a to Miss Sympatie České republiky pro rok 2022. Tak a nebudeme na nic čekat a já v tuto chvíli poprosím ke mně na pódium loňskou Miss Sympatie pro rok 2021 Veroniku Sandolcovou. Tak, ahoj Veroniko. Krásný večer, dámy a pánové. Pojďme si rovnou rozbalit tu obálku a zveřejnit jméno finalistky, která získá první doprovodný titul Miss Sympatie pro rok 2022. Jdeme na to. Titul Miss Sympatie pro rok 2022 získává dívka s číslem 8, Natálie Kovářová. Wow! Dámy a pánové, dívka s číslem 8, Natálie Kovářová je Miss Sympatie pro rok 2022. Jak vidíte, šerpu předává ředitelka soutěže Nikola Kokijová. Korunku od JSB Bižu předává loňská Miss Sympatie 2021 Veronika Sandolcová. No a jak vidíte, přátelé, je tady spousta sympatie, je tady čerstvá Miss Sympatie 2022. Je tady také loňská Miss Sympatie Veronika Sandolcová. Právě teď zakladatel projektu Počítače dětem Robert Novotný předává květinu od Floverína, děkujeme. A Tomáši, já vidím, že ty máš taky u sebe jednu sympatiandu. Přesně tak, Simča je také Miss Sympatie za rok 2020, tak já se zeptám, Simčo, jak ty na to vzpomínáš, jak jsi to užila? Tak jelikož titul Miss Sympatie je jediným doprovodným, ale vlastně i hlavním titulem, který mají v rukou diváci, je to vlastně volba diváků, tak o to větší radost, alespoň mě tehdy to udělalo a věřím, že Natálce to letos udělalo stejnou radost jako mě tehdy. Jmenuji se Jana Šprtelová, je mi 22 let a pocházím z Bruntálu. Studuji ekonomiku a management na Moravské vysoké škole v Olomouci, ráda sportuji, cestuji a také se věnuji tanci. V 5 letech jsem s ní byla na Missis, takže potom jsme si asi půl roku jako hráli, že jste teda seděla vždycky s tou korunkou a s tím žezlem, protože jsme tam i teda zúčastnili, jakože nějaké krajské kolo jsme vyhráli, ale tak byl to takový zážitek, že potom jsme na to půl roku ještě museli teda hrát doma, jakože na tu Missis, že teda jsme vždycky přebrali tu kytičku, tu korunku a jakože měli jsme takovou hru ještě na půl roku potom doma, takže to i taky určitě bavilo. Jako. Mezi mé nejlepší vlastnosti patří především cílevědomost, zodpovědnost a empatičnost. Naopak, mezi ty nejhorší bych zařadila to, že jsem příliš kritická sama k sobě, perfekcionistka a také nedochvilná. Do charitativního projektu Počítače dětem jsem se aktivně zapojila, a to tak, že jsem předala počítač rodině, která jej potřebovala. Také jsem se snažila sehnat do tohoto projektu počítač a proto jsem oslovila pana starostu v našem městě, který informoval o charitativním projektu Počítače dětem instituce a díky tomu se mi podařilo sehnat počítače z nemocnice a také z základní školy. Janičko, držíme ti moc palce, celá rodina. Pro nás už si vítězkou teď. My soul, feel it in my soul. Never separated you and me. Broken made whole, broken made whole. The world that tries to steal our hope. Numb, but our love has overcome. And
into your eyes. Love overflow, I'm never letting. Jmenuji se Pavlína Jagrová, je mi 23 let a jsem z Pardubic. Momentálně studuji podnikovou ekonomiku a management na Pardubické univerzitě. Současně ale také pracuji ve firmě s obalovým materiálem, kde se starám o obchod a logistiku. Mezi mé největší koníčky patří určitě hudba, a to konkrétně zpěv a hra na piano. Ona už vlastně odmala zpívala a hrála na piano a právě to sebevědomí si myslím, že jí to trošku jako srazilo. Že by, kdyby to sebevědomí měla, tak na té konzervatoři je a zpívá vlastně od dětství. Takže to, že se dostalo do ty mis, myslím, že je druhý pokus toho, jak to sebevědomí nabít. Protože už první pokus byla vlastně ta konzervatoř, který nevyšel právě kvůli tomu stresu. A teď je druhá možnost. A je super, že právě prostřednictvím mis se může k tomu piano dostat a může se na tu stage dostat, kde tam zahraje. Řekla bych o sobě, že jsem milá, přátelská a nápomocná. Na druhou stranu mezi mé negativní vlastnosti patří to, že jsem občas hlavou nepřítomná, přecitlivělá a neumím říkat ne. V rámci projektu Počítače dětem jsem jich předala několik počítačů. A to například rodině z Vrchlabí, která má dokonce 8 dětí. Bylo krásné sledovat upřímnou radost, a to nejen dětí, ale i rodičů. A právě proto bych chtěla být součástí tohoto projektu i nadále. Pájo, odprostí se od veškeré nervozity a užij si to. Pájo, pamatuj na to, že ta stage patří. Pájo, a nezapomínej, nejhorší smrt je z vyděšení. Baby.
dámy a pánové, to jsou hrdinky dnešního večera. Dívka s číslem 2, Andrea Kaplanová, je tady také finalistka s číslem 3, Klára Porhajmová, její 18 let, je z Brna. Ano, a dívka s číslem 4 je Julie Hojdyšová, 22-letá kráska z Frýdku Mítku. Nesmíme zapomenout také na finalistku číslo 5, Karolina Budka, 18 let, z Prahy, a mezi její největší zájmy patří modeling, tanec, zpěv a herectví. Ano, a šťastná, možná nešťastná dívka s číslem 7, Andrea Kubínová. Její 26 let, pochází z Prahy a mezi její zájmy patří cestování, sport, pečení a také modeling. Pojďme si představit také finalistku číslo 8, Natálie Kovářová. 21 let, z Prahy, a mezi její zájmy patří tanec, fitness, vaření a také pečení. No a předposlední finalistkou Národní soutěže krásy mistr České republiky je dívka s číslem 10, Jana Šprtelová. 22-letá dívka z Bruntálu. A nesmíme zapomenout samozřejmě také na číslo 11, Pavlína Jagrová. 23 let, z Pardubic, no a mezi její zájmy patří zpěv, hra na piano, což jsme samozřejmě viděli, a také pečení. Po nádherné módní přehlídce, kdy na sobě dámy mají italskou módu od značky Rinascimento, si pojďme vyhlásit další doprovodný titul, a to je titul Miss Naděje. A kdo jiný by nám ho mohl přijít vyhlásit než Miss Naděje z roku 2020, Kristýna Hyská. Máme tu obálku, pojďme si rovnou přečíst vítězku tohoto doprovodného titulu. Miss Naděje pro tento ročník se stává dívka s číslem 2, Andrea Kaplanová. Andrea Kaplanová, nová Miss Naděje pro rok 2022. Korunkou přichází ředitelka soutěže Nikola Kokyjová, která předává šerpu. Korunku nasadí Miss Naděje roku 2020 Kristýna Hyská, která získala historicky poprvé tento titul. Tak Kristýnko, pověs nám, jak se Miss a Charita snoubí dohromady. Je to tak a byla to světová premiéra, protože historicky poprvé právě v České republice UNICEF udělil tento titul. Dívky se celoročně zapojují do charitativní činnosti, pomáhají v projektu Počítače dětem, kde ve velkém předávají počítače. A já za to opravdu děkuji, protože ten počet lidí, kterým vykouzlili úsměv na tváři, je opravdu velký. Děkuji moc, to byla Kristýna Hyská, Miss Naděje roku 2020. Nám Robert Novotný, zakladatel projektu Počítače dětem, předal kytici a vy si můžete ještě jednou prohlédnout novou Miss Naděje pro rok 2022, Andreu Kaplanovou. Tak ano, Louny, já už vidím, že tady se nám vytváří ty kotle a to je neskutečně. Vy tady tu atmosféru děláte perfektní, já jsem za to moc rád a ona bude, přátelé, gradovat. Bude gradovat, ale v tuto chvíli je tady u mě zakladatel projektu Počítače dětem, pan inženýr Robert Novotný. Tak Robert, já ti předám slovo a představíme si projekt Počítače dětem. Já moc děkuju a poprosím režii o takové video, protože to je pro nás moc důležitá věc. Projekt Počítače dětem je projekt, který věnuje dětem počítače, které už by jinde skončily jako elektroodpad, a ty dívky, ať se to nezná, tak nám opravdu pomáhají. Byla taková historie a všichni si dělali legraci z toho, jak Miss je takové to světu mír. A tyto dívky věnují obrovské množství času, aby roznášely techniku, věnovali do rodin, které nemají zrovna moc peněz a přitom chtějí, aby se ta dítě jich vzdělávalo, aby ta chudoba se nestala takovou dědičnou nemocí, z které se nedokáže ta rodina dostat, a to vzdělávání je možná to nejdůležitější, co dneska je. Zároveň ta technika
Divili byste se, kolik techniky různé firmy vyřazují a likvidují kvůli tomu, že prostě nakupují další a další. A tahle ta technika dokáže někde pomáhat, dokáže sloužit ke vzdělávání. A buďme si upřímní, ty děti, když dáte jim výkonnější počítač, tak tam mohou spíš hrát, když to takhle můžou spíš studovat, věnovat tu energii něčemu užitečnému a tu techniku používat na kreativitu. Díky tomu mám Miss České republiky a počítače dětem jako projekt takovéhle krásné ambasadorky, které docházejí do rodin a motivují ty děti, aby studovali, aby věnovali energii do něčeho jiného a stávají se takovými našimi strážnými anděli. A v tomhletom roce, když COVID skončil a ten projekt počítače dětem možná si říkal, že možná trošku skončí se ním, tak i díky té publicitě a projektu propojení MIS České republiky s projektem počítače dětem, tak jsme vybrali nejvíc techniky v historii a můžeme i dokonce část té techniky věnovat tady s CzechTradem na Ukrajinu, můžeme věnovat dětským domovům, můžeme věnovat všem potřebným a to je důležitý moment, který tuhletu situaci mění a mění i MIS České republiky jako na skutečně charitativní projekt. Já vám děkuju. Thank you.
Přátelé, pojďme si říct, že Miss České republiky je vlastně takovou letní soutěží. Všechna semifinálová kola, soustředění probíhají v létě. Letos za účasti Fajn Rádia, to jsme moc rádi, protože to opravdu bylo oživení a stálo to za to. Ale tím to nekončí, protože my na příští rok plánujeme spolupráci také s Rádiem Hit, kde tady Tomáš Dímal je moderátorem. Takže Tomáši, co na to říkáš? Přesně tak, já se na to moc těším. Tedy takhle, musím říct, že my, Hit Radio Černá Hora, v rámci vlastně našeho léta, každý rok děláme letní jízdy. Ale kdyby někdy vypadaly takhle, tak já bych se teda vůbec, ale vůbec nezlobil. Je to tak, já taky ne, my se na to moc těšíme. No? A pojďme si kus toho léta přenést i sem k nám na pódium v rámci Promenády v plavkách.
Dámy a pánové, ještě jednou bouřlivý potlesk. To byly naše finalistky v rámci promenády v plavkách. V plavkách od CF Brazil za doprovodu tanečníků Národního divadla Praha. Obuv finalistkám poskytla společnost Deichmann. Tady je máme v celé své kráse a mají za sebou, jak jsme viděli, promenádu v plavkách. Ale teď přichází opět další doprovodný titul, že ano, Tomáši? Přesně tak, půjdeme si vyhlásit doprovodný titul Miss Silhueta, tedy nejkrásnější dámu a její postavu. Takhle bych to asi řekl. Takže, dámy a pánové, já si myslím, že tady holkám to opravdu moc sluší a bude to velice těžké, ale já už tu přichystal samozřejmě další krásnou slečnu, která jde sem za mnou s obálkou, přichází aktuální Miss Silhueta Barbora Kučerová. Tak Baru, jak se cítíš? Je tam to napětí? Nervózně, já sama ještě nevím, kdo to je, takže jsem překvapená, kdo je v obálce. Tak to nebudeme zdržovat, rozbalí a pojďme to vyhlásit. Tak titul Miss Silhueta pro rok 2022 se stává dívka s číslem 3 Klára Porhajmová. Tak Simonko, my o tebe víme, že ty jsi vlastně dvojnásobná Miss. Seš Miss Sympatie 2020 a také Miss Silhueta 2020. A mě by zajímalo, jestli taková Miss Silhueta musí dodržovat nějakou dietu a nějaký zdravý životní režim. Jak to je? To je velmi častá otázka, ale není to úplně o dietách, samozřejmě proti gustu, jak se říká, ale je to hlavně o tom, aby dívka žila zdravě, aby jsme viděli nějaký progres u ní, aby vypadala sportovně, měla hlavně tu zdravou sportovní postavu, na to se díváme. Myslím si, že Klárka to splňuje všema deseti, myslím si, že se shodneme všichni tady v sále, že výběr proběhl na jedničku, ale všechny dívky udělaly obrovský pokrok od castingových kol a jejich těla vypadají naprosto úžasně. Nová Miss Silhueta, Klára Porhajmová. Přátelé, pojďme obrovským aplauzem přivítat bývalé vítězky. A ta první je první vícemis České republiky pro rok 2020. Sára Ličková, obrovský aplauz. No a jako další vidíme vítězku loňského ročníku. Dámy a pánové, přivítejte mezi námi Miss České republiky pro rok 2021 Helenu Čermákovou. A je to také první vícemis pro rok 2021 Valerie Váňová. Krásný večer, dámy a pánové, a zdravím také vás, kteří nás sledujete v živém vysílání. Mé jméno je Valerie Váňová a jsem druhá vícemis z roku 2021. Věřte mi, že mi připadá jako včera, když jsme tady s holkama stáli a byli nervózní. Musím říct, že pocity, které právě finalistky zažívají, jsme měli asi úplně stejné a věřte mi, že ty pocity nejde ani asi slovy popsat. Jsem velice ráda, že zde... Můžu dnes večer stát a také je mi obrovskou ctí, že za pár okamžiků budu moci předat svou korunku mé následnici. Především bych také chtěla poděkovat Nikole Kokijové a Robertu Novotnému za skvělé zážitky a za spoustu zkušeností, které mi tato soutěž přinesla. Děkuji vám. Hezký večer, dámy a pánové, i já vám přeji. Jmenuji se Sára Ličková a i já jsem se v této soutěži umístila, ale už již v roce 2019. Od roku 2019 jsem zde v roli organizátorky. Společně s celou organizací tvoříme tuto soutěž
a vím na 100%, že ji tvoříme srdcem. Dnes jsem tady vlastně taková zástupkyně za ještě stále aktuální a úřadující první vícemis pro rok 2021, Sarah Horáková. Sarah je momentálně pracovně v zahraničí. Sáry, jestli nás sleduješ, zdravíme tě. Prosím, můžeme jí zatleskat. Děkuji. Závěrem bych ještě moc ráda poděkovala celé organizaci Miss České republiky za to, co jsem zde s nimi zažila, co jsem se od nich naučila. Jsou to úžasné zážitky a vzpomínky na celý život. Budu je uchovávat hodně dlouho v srdci. Přeji vám krásný večer a vítězkám, které se za chvíli umístí, přeji mnoho štěstí v tomhle nádherném světě, ale i v jejím osobním životě. Ještě jednou hezký večer. Krásný večer, dámy a pánové. Není to tak dlouho, co jsem byla sama ve finále, jako jsou letošní finalistky. Chápu, jak jsou nervózní, já i holky jsme byly taky nervózní, plné očekávání, zda se vůbec náš sen splní nebo nesplní. A musím říct, že díky Miss České republiky jsem v soutěži potkala spoustu opravdových přátel. Měla jsem tu možnost být na největší módní show Czech Fashion Weeku a dalších prestižních přehlídkách. Ale především jsem našla sama sebe. Už odmala mě táhly charitativní projekty. V soutěži jsem se zapojila hned do dvou, a to do projektu Kocoura Preventisty a projektu Počítače dětem. Díky oběma projektům jsem si urovnala své priority a svoji lásku, kterou jsem objevila, jsem mohla prostřednictvím projektů předávat dětem a lidem, kteří to opravdu potřebují. A na závěr bych chtěla poděkovat mojí úžasné rodině, blízkým přátelům, děvčaty, které tady se mnou stály minulý rok, a také celému organizačnímu týmu a ředitelům soutěže Nikole Kokiové a Robertu Novotnému. Tito lidé, děkuji. Tito lidé mě posouvali na celé mojí cestě a jsem jim za to nesmírně vděčná, takže ještě jednou patří vám velké díky. Tak to byla nádhera. Musím jenom souhlasit, to byl krásný proslov. Ano, ano, ale přátelé, tato země dnes zažije historický okamžik, protože italská značka takového formátu, jako je Pinko, dnes představí svoji novou kolekci právě v České republice. Já se na to moc těším i z důvodu toho, že za tuhle kolekcí byla spousta práce. A chci říct, že tahle kolekce stála 500 000 korun. A my si ji tady za chvilku představíme a bude to opravdu báječné, krásné a doufám, že si to všichni společně užijeme. Měli bychom možná někomu poděkovat, koho tady máme v publiku. Jasmíno, my ti děkujeme, protože tvoje schopnosti a tvoje neuvěřitelná vynalézovost způsobila, že celosvětová značka má premiéru šatů právě v České republice. Nevím, jestli je to v historii poprvé v České republice, je to v historii soutěží krásy vůbec poprvé. A my ti děkujeme. Prosím, potlesk pro Jasmínu. No a dámy a pánové, my se blížíme pomaličku do finále. Ale ještě než budeme vyhlašovat tři hlavní tituly, třetí, druhé a první místo, tak si dnes naposledy pozveme na pódium naše finalistky v rámci módní show.
Tak přátelé, je to tady a já v tuto chvíli poprosím pana Roberta Novotného, aby došel k porotě pro tři obálky, které nám za pár málo chvil odtajní tři vítězky Miss České republiky pro rok 2022. No a již tradičně začneme samozřejmě třetím místem, to znamená druhá více Miss České republiky 2022. A kdo jiný by nám měl třetí místo vyhlásit než druhá více Miss České republiky pro rok 2021, Valérie Váňová. Přátelé, já už, počkej, už to víme, vy. Jste nervózní? Já strašně. Dámy a pánové, dnes třetí místo a druhá více Miss České republiky pro rok 2022 je dívka s číslem 11, Pavlína Jagrová. Wow! Pavlína Jagrová, druhá více Miss České republiky pro rok 2022. Valérie Váňová právě předala korunku od SB Pižu. Ředitelka soutěže Miss České republiky Nikola Kokyjová právě předává šerpu. Je to neuvěřitelná chvíle, přátelé. Tyto bojovnice a finalistky měly no a samozřejmě nemůže chybět kytina od Roberta Novotného. Za květiny děkujeme Floverínu. Dámy a pánové, to je ona, druhá více Miss České republiky pro rok 2022. Dívka s číslem 11. Anna Jágrová, ale ty mi neutečeš. Protože samozřejmě mě zajímají tvoje pocity, já už to slyším i z zákulisí, hele. Tvoje pocity a jaký to je se stát druhou více Miss. Já vidím teda už slzičky, teď nevím, jestli to jsou slzičky štěstí nebo smutku, že třeba nebude druhá nebo první. Každopádně to je obrovský úspěch. Chápeš to vůbec? Chápu to a strašně moc, já nevím, jestli je to dobrý nápad se mě ptat na nějaké pocity. Ale vzhledem k tomu, že jsem šla do soutěže s žádnýma zkušenostma, tak si toho obrovsky vážím. Děkuji. Ano, jsou to slzy štěstí, dámy a pánové, druhá více Miss České republiky pro rok 2022, dívka s číslem 11, Anna Jágrová, děkujeme. Tak přátelé, já tady jsem samozřejmě z jednoho prostého důvodu, aby jsme pokračovali v programu dál a aby jsme si vyhlásili místo druhé. Druhé místo nám oznámí, respektive vítězku, nám oznámí samozřejmě ředitelka Miss České republiky Nikola Kokyjová. Tak Nikčo, je tam trochu napětí? Určitě je, já jsem hlavně s dívkami byla po celou dobu v zázemí, takže to s nimi prožívám o to víc. A já nevím, jestli jste si všimli, ale je vidět, jak je mezi nimi úžasný vztah, protože některé z dívek dokonce plakaly, když se dozvěděli, že se Pavlínka umístila, toho já si vážím. No a hlavně, ty si to taky moc dobře pamatuješ. Ty jsi taky zažila, jaké to je tady stát a čekat na to, jestli se tvé jméno objeví v té obálce. Je pravda, že jsem to zažila a zažila jsem to naposledy s diváky, takže jsem ráda, že jsme to mohli našim finalistkám splnit a vidí vlastně své rodiny, své fanoušky a podporovatele. A na moje vyhlašování se raději neptejte, protože já ho mám zákrytu, já si ho nepamatuji a jsem zvědavá, jaká reakce bude další vítězky. Tak pojďme na to. Pojďme pomalinku
otevřít tu obálku. Mně se líbí, že i u tebe je mírná nervozita, že vlastně ty holky tak moc dobře znáš, že soucítíš. Soucítím a zejména v letošním roce. Takže, pojďme na to. Já vlastně ani nevím, jak se to dělá. Takže, druhé místo, čili první vícemis letošního ročníku Miss České republiky, ročníku 2022, se stává finalistka s číslem, a teď vás chci slyšet, s číslem 4, Julie Hojdyšová. Velká gratulace Julii, Julie Hojdyšová, druhé místo Miss České republiky 2022. Šerpu nám samozřejmě přináší Sára Ličková, korunku opět ředitelka Miss České republiky Nikola Kokijová. Tady přijde pár krásných slov, vůbec se tomu nedivím. Já moc nevím, jak tady na tu situaci reagovat, protože jsme ji nikdy v životě nezažili a mám jako takové zvláštní pocity a jsem beze slov. Každopádně mi Julie teď sdělila nějakou informaci a já samozřejmě to nemůžu nechat jen tak, takže předávám slovo a snaž si vše správně rozmyslela. Hezký večer všem, děkuji moc za veškerou podporu a já jsem se rozhodla své místo přenechat jiné slečně, protože já jsem tady sebe našla na té cestě v Miss České republiky. Nicméně jsem se rozhodla, že ta má budoucí cesta je asi úplně někde jinde a myslím si, že by to místo měla mít dívka, která ho využije mnohem lépe než já. Každopádně za všechno, co jsem v této soutěži zažila a prožila, děkuji. Nikdy na to nezapomenu, ale nechala bych to někomu jinému. Děkuji. Tak koukám, že letošní ročník Miss České republiky zažívá nejednu premiéru. Opravdu tohle nebylo nacvičené, opravdu, když jsem teď šla předávat Julii korunku, tak mi to šeptala do ucha a ani vlastně nevím, jestli má reakce je správná. Absolutně nevím, jestli se to slučuje s našimi pravidly. Každopádně si myslím, že tato soutěže od organizačního týmu až pod soutěžících dívek je dělaná srdcem a s láskou. A já jsem ráda, že si Julie našla. Ať už je to jiný směr, já jí budu nesmírně držet palce na jakýkoliv oblasti, kterou se rozhodne jít. Celá soutěž Miss České republiky samozřejmě bude za ní. Budeme jí držet palce a poprosím velký potlesk, ať se Julie vydá jakoukoliv cestou. Ještě tento moment naruším, poprosím, jestli bychom se mohli interně mezi porotou domluvit a zahlasovat o druhém místě, jelikož jsem s dívkami byla pod celou dobu v zázemí a někteří porotci byli tady zastoupení, tak poprosím, pojďte sem ke mně. Tak, můžu ještě poprosit? Dejte nám chviličku. Tak možná můžeme vyspovídat mezi tím dívky, protože přeci jen volba nejkrásnější dívky České republiky, vlastně toho prvního místa, je už na spadnutí. Vlastně ještě tedy toho druhého místa je na spadnutí, nečekaně, ale využijeme čas a já to vezmu tady odleva. Jana Šprtelová, jaké jsou tvé pocity? Cítíš ještě třeba naději? Já bych chtěla říct, že celé to bylo nezapomenutelným zážitkem a ať už to dneska dopadne jakkoliv, tak já jsem si to moc užila. Vedle nám stojí Natálka Kovářová, která již dnes získala už jeden doprovodný titul. Natálko, tak my jsme neměli prostor tady s tebou si popovídat o tom, jaké jsi měla pocity, tak povídej. Já bych takhle teda, když máme na to prostor zpětně, chtěla moc poděkovat za to, že jsem získala titul Miss Sympatie, jelikož ten titul je volen vámi a já si toho moc vážím a děkuji vám.
jdeme dále. Omlouvám se, jestli teď zastíním jednu z dívek, budu se snažit stát mezi vámi. Ale Andrejko, co ty jsi dnes nejvíc užila? Měli jsme toho mnoho. Promenáda v plavkách, módní přehlídky, volná disciplína, ty jsi nám složila báseň. Tak co byl ten nejsilnější moment dnešního večera? Já myslím, že celý finálový večer byl nádherný, doufám, že si ho diváci užili a chtěla bych jenom říct všem dívkám, které tu teď se mnou stojí, že to, že někdo nevyhraje, neznamená, že prohraje. Krásně řečeno. Je vidět, že to je básník každým coulem. A já koukám, že my už tu máme poradu dokončenou. Porada tak je dokončená. Já jsem sama zvědavá, pojďme na to. Tak my jsme měli takovou poradu, já si stoknu tam, aby byly vidět kamery. A rozhodli jsme se tak, že nejdřív zdekorujeme naší druhou vícemis na první vícemis, protože vlastně tím se dostává na druhé místo a postoupí ta, která těsně skončila čtvrtá. Takže já bych vás poprosil o změnu korunovace tamhle té dámy. Prosím, pokud by mohli. Tak netradičně Sára Ličková, nebo ředitelka soutěže, odebírá korunku za druhou vícemis, ale neboj se, Pavlínko, budeš mít ještě lepší korunku. Stáváš se první vícemis. Bereme to trošku hopem, přeskočili jsme to třetí místo, ale nebojte se, k tomu se dnes také dostaneme, alespoň je to dnes zajímavější. Berme to s humorem. Myslím si, že minimálně rodina Pavlínky a Pavlínka má radost. Sára Ličková předává šerpu pro první vícemis roku 2022 Pavlíně Jagrové. Mimochodem, my jsme tady v divadle Apollo, tady začínal Karel Gott a tady říkal s tím Slavíkem, tohle to jsem opravdu nečekal. Pojďme na to těsně čtvrté místo, které skončilo teďka krásnou shodou náhod jako třetí. A kdo to je? Karolína Budka! Tak si to pojďme na, přátelé, ještě jednou. Ředitelka soutěže Nikola Kokyjová předává šerpu. Karolína Budka, druhá vícemis České republiky pro rok 2022, právě získává šerpu, korunku od JSB Bižu. Robert Novotný jde pro květiny od firmy Floverín. Zbývá nám, bereme to už po pořadě, a to vítězka Miss České republiky pro rok 2022. A kdo jiný by nám ji měl přijít vyhlásit, než aktuálně úřadující vítězka Helena Čermáková. Helenka má v rukou zlatou obálku, tu tajemnou zlatou obálku. Přečti nám, kdo se stane novou nejkrásnější ženou v České republice. Vítězka pro rok 2022 se stává dívka s číslem
2 Andrea Kaplanová! Dámy a pánové! Od firmy Floverino předává zakladatel projektu Počítače dětem Robert Novotný. Andrejko, jsi nejkrásnější ženou v České republice. První dojmy a pocity. Já upřímně nevím ani, co mám říct. Jsem dojatá, ale každopádně bych chtěla moc poděkovat mé rodině a všem zmys. A tento půl rok byl opravdu úžasný a já všem moc děkuju. My děkujeme tobě, jak zaznělo z řad rodiny. Byla jsi úžasná, měla jsi tu obrovskou podporu a nejen z řad rodiny, ale získala jsi také nejvíce hlasů od poroty. To je naše nová miss, Andrea Kaplanová. My bychom rádi, aby přišli teď sem za námi všichni členové organizačního týmu. Vy jste už dnes v rámci přenosu mohli poznat Jakuba Kněžínka za technickou produkci, ale za tou technikou je tam opět desítky lidí. Jsou tady holky, finalistky z minulých let, vidíte, že pláčou. Oni to prožívají každý rok úplně stejně, jako když oni sami získali korunku. Takže tohleto je náš tým, tohle je naše misí rodina, se kterou jsme strávili nádherný půl rok, který dovršil právě dnešním večerem. Plným zvratů a krásných událostí. A několika historických okamžiků, je to ano, tak? Ano, historických okamžiků. Takže obrovský potlesk pro naše finalistky, pro naše vítězky z minulých let. Pojďte taky za námi a pro celý organizační tým. Zároveň pro baletky a tanečníky z Národního divadla Praha. Také děkujeme choreografce Veronice Zítkové, choreografce Veronice Matějkové, Valerii Matějkové. V celé této sestavě nás uvidíte také na afterparty, kam jste všichni vřele zváni. A samozřejmě nezapomeňte ani na raut s občerstvením, který je tady ještě v divadle Apollo. A my vám děkujeme, že jste přišli sem za námi osobně do divadla Apollo a děkujeme také divákům webu TN.cz, kam jsme celý tento přenos živě přenášeli. Takže děkujeme za vaši pozornost, děkujeme, že jste přišli a pojďme se pobavit, pojďme na tu afterparty a oslavit úspěchy těchto tří dam, ale také vlastně i dam, které získaly doprovodné tituly. No a také nový titul, možná o příští rok použijeme Skokan roku. Protože ze čtvrtého se stalo třetí. Každopádně, dámy a pánové, přátelé, naše milá misí rodino, děkujeme moc za účast, byli jste skvělí, bez vás by to nešlo a uvidíme se na after. Díky a ahoj!